Dneska jsem měl takový zajímavý rozhovor na téma dotace Babiš a vůbec celkově, jak to tady je. Tak já to tak nějak jako zopakuju, to, co jsem říkal. A na jedné straně máte zaměstnance. To je začátek. Jo. Ty chodí do práce a pracují. Ty tomu majiteli té firmy. Té firmy vydělávají peníze. Jo. Třeba jako je pan Babiš. Prostě on nic nedělá a ono mu to furt sype, protože ty zaměstnanci, protože všichni chodí do práce a ono to prostě vydělává samo peníze. Takových lidí je tady víc, kterým to takhle funguje. A vlastně nemusí vůbec nic dělat, že jo? Nemusí být ve správní radě, nemusí být prostě nemusí to hlídat, nemusí s ním dělat vůbec nic. Prostě oni se tam už navzájem všichni platí a vydělávají majitelé jenom chodí peníze. Tak, to je takový úvod do problematiky. A teď oni jako lidi platí daně, jo, z toho, co si vydělají u té firmy, že superhrubá mzda není to, co vydělá ten zaměstnanec. Ten zaměstnanec ve skutečnosti vydělá mnohem víc, ale dostane pouze superhrubou mzdu. Tak, z té se vezmou nějaký penízky a šoupnou se do Unie. A Unie si pak říká, komu ty peníze dá. Jo, a hledá. No a řekne si, hele, v téhle firmě tuhle firmu zadotujeme a to. A nasypou jí třeba miliardu. Jo, a teď. Prostě známý, vysazený na Babiše. Jo, mě nevadí bohatý lidi, já s nima nemám problém. Mě vadí jiné věci. A známý říká, ty vole, my jsme mu každý poslali stovku, ty vole. A já říkám, a co s ním udělal? A prý nakoupili nějaký výstroje. Jako na krájení salámu nebo něco takového, prostě. To je úplně jedno, co s tím udělali. A já říkám, ty vole, oni vzali daně. Jo, šoupli do nějaký firmy. Ta firma udělala poptávku. Zajistila si nový stroje, takže vyrobila uměle zaměstnanost. Jo, protože ty lidi by jen tak jako ty peníze nerozdávali za tu práci. Takže vzrostla zaměstnanost prostě v té republice. V té firmě se zvýšila efektivita a vyházeli se lidi. Jo, a nebo se přeřadili na nějaký nový pracoviště, ale to je matematicky oddělený. Takže vyházeli se lidi a šli na úřad práce. Jo. A odčerpávají ze sociálního systému peníze, protože prostě tam už v té firmě pro ně není místo. Jo. Ale dotace, jakou vlastně vyrobili zaměstnanost, takže na jedné straně prostě produktivita rostla a na druhé straně dotovaný vyházel lidi. Jo. Takže možná, že tady je nabrali už předem a tady je pak vyházeli potom. Jo. Takže to je takový, jako si říkám, takže on na těch salámech vlastně vydělá ještě víc, ty vole. A ty lidi si vlastně, jak to říct, přesně vím, jak jsem to řekl. Ty lidi si sami sobě zaplatili vyhazov z práce. Kdyby neplatili daně, tak je nikdo nevyhodil. Ale platí daně, dostala firma dotace, no tak jsou vyhozený. Takže to je takový základní parametr, že my si tady vlastně tak jako platíme vyhazovy z práce. A ještě něco jsem chtěl k tomu říct. Že to, o čem jsme se bavili, že když už chce někdo teda jako něco dotovat, jo, tak mají teda třeba dotovat výzkum a že jeden známý teďka na tom není nejlíp, nebo není to ani můj známý, je to známý známýho. A třeba máme tady problematiku, že je nedostatek orgánů v Evropské unii. Jo, prostě nemáte ledvinu a čekáte na ní třeba 5 let. Nebo nemáte srdce, plíce a takovéhle věci. A my v roce 2019 ještě pořád nemáme orgány na zakázku ze zkumavky. To je prostě věc, která tu už dávno měla být už dávno vymyšlená, DNA už je snad možná i rozklíčovaný, ale furt se nic neděje, jo.
proč ty miliardy nešly do tohohle toho a člověk nepřišel doktorovi a oni mu udělali krevní testy a řekli, no člověče, vám odchází ledvina, takže oni vám už laboratoři to, už vám vyrábějí novou, ale za 4,5 měsíce jdete prostě pod kudlu a vrazíme vám tam vaší vlastní novou. Jo, a úplně sralo by se na nějaký vývojový vady, prostě by se řeklo, hele, ty vaše ledviny vydrží jenom 14 let, no tak budete každých 13 chodit na operace a nasrat. Proč ty miliardy nejdou do tohohle toho? Proč ty miliardy jdou do nezaměstnanosti? To je otázka na pana Babiše.